Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a zároveň prvního na šachovém kanále Vicky hraje šachy. No, už asi z toho, jaký je název videa a co asi je, a vlastně, že jste klikli na ten kanál, kde se jmenuje Vicky hraje šachy, tak je pochopitelné, že dneska budeme hrát šachy. No, já jsem se nedávno dozvěděl o téhle stránce chess.com, play online, nevím, hrajte zdarma šachy. A já bych to chtěl vyzkoušet. Hraje to můj taťka a přivedl mě vlastně k tomu, takže mu jako za to děkuju, takže pozdrav do videa, ahoj tati. A vemte si něco dobrého k pití a k jídlu a já už to jako nějak nebudu tady okecávat a můžeme jít na to. Tak, začínáme s nějakým Jourasem 83. Je jako bílý, takže je první na tahu. No, zahrál docela nekomfortní tah pro mě, protože já jsem zvyklý hrát takto. Čekejte, tak a bylo by toto základní. Očividně jsme na nějaké vyšší úrovni, než bychom mohli normálně být. No nevím, co se tady bude dít. Uvidíme. Potom půjdeme asi takhle. Nebo takhle. Kde on? Docela mu to trvá. Nevím. No. Střih. Tak, konečně zahrál. Teď můžeme být na tahu i my. OK. Tohle je dobrá strategie. Tohle je velmi dobrá strategie, abych řekl pravdu. Jo, nemám problém. Pěkně to jako hraje. Ani bych se docela nedivil, kdybych teď prohrál, protože tohle zahrál naprosto fantasticky. Ale já na něj zkusím takový zákeřný tah. Takovej málo zákeřný. Tak, můžeme zahrát. Tady toto. Tohle, já totiž budu chtít hrát sem. A můj to kryje a potom odsaď můžu hrát sem. A nazdar. Super. Tak to se nám velmi podařilo. To jsem nečekal opravdu. Takovouhle ztrátu. To jsem opravdu nečekal. No nic, vezmeme dámu, jako teď. Začal lépe než já, ale už jenom tím, že přišel o tuhle dámu, tak si trošku zhoršil na tom hodnocení. Tak jo, co jsi zahrál, chlapče? No. Není to zas tak moc rychlá hra, jak jsem chvíli předpokládal, ale to vůbec nevadí. Zahrajeme preventivní šach. Pokusíme se krále vylákat z jeho doupěte. Další šach. A teď? Škoda. Ale vlastně to můžu udělat, jo. Stejně mi to asi vezme. Takže to je asi jako jedno. A teď musíme začít hrát už svoji dámu. No nevím, začíná být trošku aktivní tou věžkou. OK. Dobrý tah, ale ne tak moc dobrý, aby mi sebral toho střelce. Dobře. Šlo by to. Zahrajeme takový mini útok. Pokud by to totiž nesebral, tak to seberu já, on to sebere, ale já to už nebudu do toho tlačit, protože on mi to pak sebere a zase to bude nátlak na tu věžku. Sice jako jo, ale potom překryju a potom už se tady bude moc dostat, jo.
Docela mu to trvá, jako. No. Co bychom mohli zahrát? Určitě bych hrál... Jo, tak to vzal, tak dobrý. Tak teď napadáme koně. Dobře. OK. Teď se dívám, co by se z toho dalo vymyslet. Ještě bychom mohli začít hrát věžku. Protože ta je též dost důležitá. No. Šach? No, tak preventivně, jo. Abyste si tady jako zase neřekli, že jsem to nějak na to vymyslel, nebo... A to jsem nechtěl třeba zahrát teď, já jsem to chtěl nechat na tom, ale vlastně to ničemu nevadí, jenom si kryjeme svoje místo, svoje území. Tak zahrajeme tady toto. Nic nám v to... Počkej, a jo, to je dobrý. Tak super, protože on uhne. Dobrý, tak to je super. Další věžka navíc. Beru. To bylo asi jasné. Mám nápad. Jo, dobrý. A hádejte, co on teď bude muset udělat. Já zahraju toto. Nebo? OK, no to už se bude hrát trošičku hůř. I když ne, počkej. Ne, to nemůžu. Kdybych zahrál. Kdybych zahrál. No? Co? No, tak co bychom mohli zahrát? Zahrajeme tu věžku. To asi nám ničemu neuškodí. Uvidíme, jak zahraje. Ne, tam nemůžu. No, dobře. Teď by měla uhnout. To nemůžu. Vyšel sám, tak sám. No. Teď bude muset uhnout. Jo, dobrý, zase. Tak vzhledem k tomu, že to byla rychlá hra, tak si myslím, že si můžeme dát ještě jednu. K tomu, že jsme hráli tuto hru dobře, tak můžeme zahrát i další. Takže teď se nám povedlo naše zahájení, což je mi dostatečně milé na to, abych si tady z borce udělal něco. Začneme naše základní zahájení. Pokud už takhle vytasil na nás tady tu E5, tak proč ne. Budeme to hrát, jak jsme zvyklí. Nevidím tady žádný problém v tom. Tady pak otevřeme za útočení tím, že posuneme pajácem a právě tím střelcem dobereme koně, který když pak
Začneme takovýmhle útokem lehkým. On může jenom sem, pokud bych chtěl hrát. Dobře, začneme útok. Kdyby mě to měl dobrat, jenomže to mě nějak vadit nebude. Já si potom tady udělám rošádu. Jo. Přesně jak jsem viděl. Přesně jak jsem předpokládal. Druhého střelce ovšem chtít ztrácet nebudu, protože to už by bylo zase takové prostě 2 střelci versus 2 koni. No. Lepší vyvážené. Potom bych zahrál sem do volného prostoru a už bych se mohl schylovat tady k tomuhle místečku, či tady k tomuhle místečku, ale to bych potřeboval ještě jednu obranu, protože sem dosáhne tady tenhle střelec. Každopádně teď můžeme zahrát šach. Můžeme. Teď může zahrát jedině věžku. Což je OK. Je to OK. Tak bychom to takhle mohli zahrát. Napadáme tu věžku a zároveň tady bereme králi to pole. Tady toto celé bereme a zároveň napadáme tu věžku. Takže já jsem tam s tím koněm v bezpečí. Tak my si zahrajeme takový provizorní odkrývací ouško a budeme muset dát už do hry tady na 1A naši věž. Pozor. Zahrajeme trošičku nebezpečnější tah, ale ne, teď ne. Ale zahrajeme ho. Tak, má šach a on teď vlastně nemůže zahrát toto. Proč by to nemohl zahrát? Protože potom bych já mu udával takhle šach. A to je šach. A to je přece nemožné. Takže já se v klidu vrátím na svoji bývalou pozici. Má šach, měl by něco dělat. Ano. Teď to dobere. OK. A teď, aha, dobře. Tak děkuji za věžku, protože on se teď bude muset nějak pohnout a nemůže to být sem. Takže děkuji za věžku. Ne, teď ne, Saníku. Ano, konečně to dobral. Teď můžeme začít hrát vyváženou hru. Tady napadáme koně. Ten může sem, ten může hrát tady tuto lineu, ale to nás vlastně tak nějak moc nezajímá. My bychom teď mohli zahrát střelcem sem na prostě, aby jsme mohli napadat tu věžku. A nebo to zahraje týpek takhle, což pro nás je velice dobré. Tak krásný mat v poslední hře, tedy druhé a zároveň poslední. Já děkuji všem divákům za to, že jste se dodívali až na konec tohoto videa a určitě budou vycházet další taková videa, takže já se budu těšit na vás a budu také rád, pokud se vy budete těšit vy na mě. Takže nashledanou.